Žokej Milan Zatloukal v bílém dresu se zeleným V a bílou čapkou. V dostihu startuje trojce Klisen. Jedná se o první dostih dvouletých koní na území České republiky v letošním roce. Jako první do boxu zaváděna Fantazia, svěřenkyně Radima Bodláka, v sedle s Aneškou Grebeničkovou. Jako další trojka Lada s Lenkou Neprašovou a s pětkou následuje Valdera s Milanem Zatloukalem. Klisny v boxech. V tomto okamžiku byl úvodní dostih dnešního programu cena EBF Evropského chovatelského fondu, cena třetí kategorie na 1200 metrů pro dvouleté nezvítězivší odstartován trojice Klisy na tratě. Nejrychlejší start měla Fantazia s Aneškou Grebeničkovou, která se po startu ujala dvoudelkového vedení, ale dvojice soupeřek z lotu trenérky Heleny Vocáskové už je za zádí. Fantazie ve pořadí na druhé pozici vnějškem cválající Valdera a třetí potom Lada, to je ten žluto-zelený dres Lenky Neprašové. Mezitím trio Klisen nabíhá do oblouku před cílovou rovinou, stále za vedení Fantazie, ale už se k ní dostává Valdera a v této chvíli Valdera druhou stopou pod žokejem Milanem Zatloukalem 600 metrů před cílem přebírá vedoucí pozici. Valdera bude točit jakožto favoritka do cílové roviny na vedoucí příčce, za ní druhá na vnitřní stopě Fantazie a třetí zvnějšku Lada. Posledních 400 metrů do cíle dnešního úvodního dostihu ceny EBF Valdera je v čele dostihu, Lada tam teď začíná zrychlovat vnější stopou, třetí zůstává Fantazia, Valdera na vedoucí pozici, ale Lada přichází s koncovkou posledních 200 metrů do cíle. Lada se dostává na úroveň své tréninkové kolegyně. Lada z vnějšku pod Lenkou Neprašovou jde do čela dostihu a Lada v tomto dostihu zvítězí. Lada je první, na druhém místě Valdera a na třetím Fantazia, to je tedy doběh trojce Klisen v dnešním úvodním dostihu ceně EBF. Roli favoritky tedy nesplnila Valdera, ta role favoritky jí byla přisouzena především podle jezdeckého obsazení, protože samozřejmě jednalo se ve všech případech o debitující Klisny, takže se nebylo chytit jaké dosavadní kariéry. No ale nakonec vítězkou Lada, která díky úlevě jezdkyně Lenky Neprašové nesla o 3 kg méně než Valdera, u níž Milan Zatloukal naopak půl kilogramu převažoval. Neoficiální pořadí v cíli prvního dostihu, tedy první místo 3 Lada, druhé místo 5 Valdera, třetí místo 2 Fantazia. Připojte se k největší komunitě sáskařů v Tipsportu a užijte si dostihové sásky naplno v pobočkách, přímo tady na závodišti nebo kdekoliv online. Pokud se v Tipsportu zaregistrujete, dáme vám bonus na první sásky a na vaše favority si vsadíte z mobilu třeba přímo v pedoku. Na TV Tipsport navíc můžete živě sledovat všechny